Máte 6 bodů a já mám 5 bodů. V čem? No v badmintonu. No to jo, ale zase se lepší v tom v brance jako laně svázaný. Sekund, nevíš? Kdo? Vy? O 42 nebo, ne, 42, 20, nevím jestli 29 nebo kolik, ale jste asi čtvrtý. No tak to je pěkný. Zatím čtvrtí, protože ještě nešli jední, myslím. No, zkouším taky kousek, jako tak. Všimla jsi před chvíli, jak přijelo to fáro nějaký tam k těm Ukrajincům nebo k něčemu? Co? Já pak budu posílat ty videa s tomu fondéře. Já mám. Dneska výměra, 14.7. Pohoda, hlavně se to líbá, co jsem zapálil. To je to tak rozdělo na tvůj dvojice, kteří si to hrajou mezi sebou. Jako, to jsem mohl hrát. Mám tam. Mám.